Dávali nám znát, že tam nemáme co dělat. Byli jsme cizí těleso tam. Prostě byli jsme tam nasazení násilně. Nadávali nám do všech možných jmen. To bylo něco hroznýho. Vy lumpy policajti, vy jste nám rozkradli mužstvo. Já pán, mě nechte na pokoji, já jsem přišel z Českých Budějovic. Ty na nás křičeli, že jo, policajti a já nevím co všechno. To nás jako trošičku mrzelo, tak jsme se vždycky řekli, hoši, já nejedem. No a tím se to vlastně zvrátilo. Z nepřízně vlastních a nenávisti cizích fanoušků povstal tým hvězd, které v jedinečné souhře ovládly hokejový zápas. Na sportovním nebi pak tito hráči společně nechali zářit legendu jménem Kometa Brno. Brno se naučilo milovat hokej na rivalitě dvou nesmiřitelných soupeřů. Zbrojovka Židenice a Královo Pole si vychovali vlastní fanoušky. Celé armády fanoušků, jejich soubojem žila celá metropole. Na jaře roku 1953 ale narušil přirozenou rovnováhu městských rivalů nečekaný zásah. Ministerstvo vnitra, řízené Rudolfem Barákem, nařídilo převést nejlepší hráče do nového týmu s názvem Rudá hvězda. Díky dalším posilám převeleným z vojny v Červené hvězdě Bratislava, tak Brno doslova přes noc získává jedno z nejlepších mužstev v zemi. Věrní fandové ožebračených klubů ale uměle nabitou hokejovou sílu nevítají. Ministerstvo vnitra se rozhodlo, to my jsme nevěděli vojáci, že si udělají taky, že má tankista, má ATK, má hokej a křídla vlasti mají hokej. Takže Rudá hvězda taky bude mít hokej. A všechny nás, co jsme byli takhle hokejisti, tak všechny nás sezvali do Bratislavy. Tam už byl Prošek, Návrat, Vaněk, Sventek, Liška, Chocholatý a různí chlapci tam byli ještě tam. No bylo jich tam asi 12 nebo 13, no já jsem jich přišel jako posílit. A další rok potom zahájila Rudá hvězda Brno. To Královopole existovalo dál a zbrojovka existovala taky dál, ovšem ty nejlepší hráči přestoupili do té Komety. Lidi měli přirozený odpor k tomu, jaký vojenský manšaft, ještě policajtí ke všemu, že jo? A nám zničili dva manšafty tady, kterých oni byli, to byly dva tábory fandy, jako Sparta Slavie, tak byla zbrojovka a Králový pole. To bylo opravdu pro ně nevýhodný. Nebo byl to prostě začátek jejich zániku, více mě se dá říct. Kluby se z toho nikdy jakoby nespamatovali. My jsme byli rádi, ani jsme se na to nedívali. Z hlediska jako lidí, nebo že ten fandil tomu. My jsme prostě byli Brno a tím to zaslo. Brněnský nováček si na ligu zvykat nemusí. Od začátku ji hraje skvěle. Ze základní části suverénně postoupí do finálového turnaje v Praze. Nabitá štvanice málem spadne, když policejní tým vyzve v přímé bitvě o titul domácí šampiony Spartak Sokolovo. Poslední utkání finálových bojů o přebor republiky v hokeji střetla se na zimním stadionu obě dosud neporažená mužstva Spartak Sokolovo a Rudá hvězda. Ona se tenkrát hrála liga na skupiny. Z těch skupin první dva potom hráli každý s každým a nás to vyšlo, že poslední utkání jsme hráli se Spartou a vlastně se hrálo o mistra. Protiútok Rudé hvězdy. Je to Vlastimil Bubník, který krásně projíždí, střílí a už je to 1-0 pro Rudou hvězdu. Přehrání na Zábrockého, který pěkně uvolňuje po Spíšilách, ten střílí, kolou vyráží. Po 14. minuty třetí třetiny jsme vedli 1-0. Závrocký ho desetkrát na mě Vovka, nemohl mě dát gól zkrátka. V závěru utkání Spartak přidal, vynutil si mírnou převahu a podařilo se mu vyrovnat. Nerozhodný výsledek 1-1 stačil Spartaku k obhájení přebornického titulu. 4 minuty nebo 6 minut před koncem se to tam nějak zamotalo, mě pochránit, či to spadlo do branky. 1-1. Spartak stačil remíza, měl lepší poměr branek.
Dneska by se prodlužovalo, nebo já nevím, nájezdy a všechno možné. Tenkrát ne, tenkrát měli lepší poměr branek, tak byli mistři republiky. To bylo zklamání, my jsme měli možnost být mistři republiky a ta nám unikla. Ministr vnitra tam došel a říká, co řvete, my jsme tam brečeli v kabině všichni. Co řvete, první rok hráte ligu a oni by chtěli být první, ale druhý rok jsme to vyhráli, tak už to bylo už. Navzdory druhému místu zůstávají brněnští fanoušci vůči Rudé hvězdě chladní. Tým si ale buduje sportovní respekt. Do finálové části postupuje s 11 výhrami a jedinou porážkou. A to už druhý rok po sobě hraje bez trenéra. My jsme neměli trenéra. Dělalo se to tak, že Vlasta Bubněk a Slávek Bartoň dělali takový duchovní vůdce a stavěli sestavu a říkali, jak se bude hrát. Jednou byl trenér ten, jednou byl trenér ten, dokud se vyhrávalo. Tak jim to bylo jedno, že jo. Taktika byla dát gól, no. To byl takový silný mančaft, že tam jeden trénoval druhýho, no. Trenéra se tým dočká až před rozhodujícími zápasy. Do kabiny vstupuje muž, který Rudou hvězdu navede na mistrovskou dráhu. Dvojnásobný mistr světa Vladimír Bouzek. Poslední přebor republiky první zimní spartakiády v ledním hokeji byl uspořádán v Ostravě. Zájem byl velký. I ze střechy blízkého domu přihlíželi diváci zápasu Spartak Praha Sokolovo, Rudá hvězda Brno. My jsme hráli se Spartou a Bouzek, protože byl Brňák, tak přišel k nám do kabiny a řekl nám, helejte kluci, vy z nich nemejte žádnej respekt, žádnej strach, jsou to starý dětkové, vy jste mladý kluci, dejte se do nich, nenechte je rozjíždět puk, bojujte s nima, nenechte je udělat krok. A my jsme to dělali podle něj, on nám dal sebe důvěru takovou. Pony dobrovolné strážce Zamaskila a Hanzla je Bully v blízkosti branky Spartaku. Touš má sláma, střela, Prošek, gol! Prošek změnil směr Touše a upravil stav na 3-1 pro Rudou hvězdu. A my jsme té Spartě dali 8-2. To bylo pro ně těžký, to odnest z toho ledu, 8 gólů. To až mě jich bylo líto. První titul za Komety, no. To byla fantazie. Dostali jsme každý 1000 korun, tak jsme šli do restaurace, tam jsme jich probendili. Já jsem si ráno půjčoval korunu na tramvaj, aby mohl jít domů. Já jsem si říkal, já přeci nejsem lepší hráč než Zábrocký a řada dalších, který Konopásek a Rozíňák a tyhle. Ale je to prostě takový trochu šok pro člověka. Trochu šok z úspěchu. Tím jsme jako nepočítali, že bychom mohli být mistři někdy. No ale to přišlo automaticky samo a pak už nám to vydrželo. První ligový titul spustil lavinu. Rudá hvězda ovládne nejvyšší soutěž i v letech 1956, 57 a 58. Zastavit eleganci a rychlost brněnského útoku je prakticky nemožné, zvlášť když se práce daří jeho elitní jednotce, geniálně sehraná dvojice Bronislav Danda, Vlastimil Bubník a její spoluhráči v útoku Jiří Zamastil, Slavomír Bartoň nebo Václav Pantůček skládají k potřebám týmu polovinu všech gólů. Vlasta Bubník je nejlepším hráčem všech dob. Byl robustní, byl bruslař vynikající. Byl technik, uměl dávat góly. On to měl nadějný z té hůry, takže on o tom ani nějak nikdy nepřemýšlel. Jo? On prostě ten okamžik udělal tu správnou věc. Jo? To prostě, to jsou ti geniové. Jo? On byl genius na všechny sporty. Řekněme, v sobotu hrál odpoledne fotbal, večer jsme hráli hokej, on šel na zimák, dal si tam dva párky, zbaštili jich a zase byl nejlepší. Ten hrál tak, že ti ostatní prostě chtěli hrát tak, jak on. Jo, nebo se mu chtěli přiblížit, nebo si nedovolili prostě něco vypustit, něco odfláknout a to byla hrozně důležitá persona. Jo. On strhl ten manča, on co nejde, a už jak zvýšil hra, říkám, ale pozor, je zle. A kluci hned pochopili, o co jde a
každý ze sebe vydal, no, všechno. Jako bažan, strašně jsem vždycky obdivoval Dandu. Danda, šestka, to byl pro mě jako bůh, hokejový bůh. On byl výborný rychlík, on byl, uměl normálně to si ta projet a tak. Danda měl ten start, zrychlení, že nahrávku, to museli přesně na hůl, já jsem se nedíval, to mě ťuklo do hokejky. On mi to nahrál asi 30 cm před hokejku, ale mě to tak vlastně to nechytl. No a pak jsme přišli na střídačku a on se za mnou otočil a říká mě, promiň, já ti to příště nahraju líp. Já jsem si říkal, já jsem byl mladý kluk, začínal jsem. Říkal, ten si ze mě dělal asi srandu, ne? No a pak jsme prostě po zápase, jsem se ptal Franty Vaňka, říkám, Franto, on mi říkal, Broňa, ten si ze mě dělal srandu, ne? On říkal, ne, on to myslel vážně. On se ti omluvil za to, že ti to nedal přesně na hokejku. My jsme byli pořád pohromadě, takže nám to takhle nějak dělalo dobře. Já jsem věděl, co vás ta udělá, tak jsem čekal až na ten moment, až on si tam najede, aby to tam dostal. Vím, že třeba když to vzal a projel, zajel do útočné třetiny, jak vím, kam jsem se měl postavit. Je. On věděl nejen, co udělá soupeř, ale co udělá i ten jeho spoluhráč, aniž by si o tom něco řekli. To splynulo všechno dohromady, improvizace. Vždycky tam potřeboval někoho, kdo to vystřelil, dal go. Vašek ten čekal, ten stál, měl to, my jsme mu říkali trojnožka, že dvě za hokejka, a to nikdo jako od toho neodstrčil. Vašek Pantuček ten se vždycky postavil na to správné místo, dostal to, střelil a trefoval. Měl náturu dávat góly, to byla jeho hlavní věc. Jemu to bylo jedno, my jsme šlapali prostě dopředu, dozadu, a on jenom, aby mohl dát ten gól. To byla hrozná síla, ten útok. Těžká a zodpovědná je služba naší pohraniční stráže. Cizí agenti hledají nejrůznější cesty, jak proniknout na území naší republiky. Vzduchem, po zemi i pod vodou. My jsme byli oddělená jednotka, a pohraniční stráž v Brně, to bylo nějak tak divný, no ale museli jsme nosit zelené výložky a na klopě vlčáka. Rozumím, vyhlásit bojový poplach, provedu. Uměli jsme rozebrat zbraně, uměli jsme všecko, ale že bychom s tím uměli zacházet, tak to vůbec ne. Při vystoupení na Strahově předvedli příslušníci pohraniční stráže ukázky z výcviku svých čtyřnohých pomocníků. Já třeba jako hraničák jsem se na vojně nepotkal se psem. Ale střelby a to všechno jsem samozřejmě absolvoval. Ale ta střelba, co já si vzpomínám, tak ta byla hodně slabá. Dokonalá souhra lidí a techniky, mnohokrát cvičená a nacvičená do posledního pohybu. Měli jsme takové průkazky, které nás opravňovaly k tomu, aby jsme se mohli pohybovat volně kdykoliv, kdekoliv. Postrach vojáků, lítačky, ty nám nedělali problém, paní stačilo ukázat tady toto a bylo to v pořádku. To byl profesionální. To jsme trénovali ráno, v poledne, večer. No a takže to jako jsme měli všechno, na co jsme si vzpomněli. Počáteční averzi fanoušků snižuje každá další mistrovská sezóna. Z nevítaných vetřelců jsou tak najednou hokejoví hrdinové a z týmu policajtů Kometa Brno. Kladenští v tmavých dresech se na domácím ledě marně pokoušeli zastavit vítězný postup Komety, jak v Brně říkají Rudé hvězdě. Jedna verze je, jakože ten mužstvo vyletělo jako kometa, jako když letí na obloze.
No a druhá věc je, že to je odvozený z té Rudé hvězdy, jako jo, z toho názvu, jako jo, že to je odvozený z tady z té hvězda kometa. To jsem šel a na kometák jde poměřit, co to je. No to byl z toho vylekaný, no pak jsem zjistil, že to je jako Rudá hvězda, tak to přejmenoval na kometu. To byla hvězda, ale pro ně nějaká kometa, že přilítla kometa z vrchu a že všechny poráží. Přijali nás a říkám, chodili na nás a už nás poplácávali a už jenom a kometáci jdou. Už nás to hřálo u srdíčka, už jako říkáme, už jsme jim padli do noty a už nám fandilo. Do sehraného kolektivu mistrů zasahuje na podzim 1958 razantní změna. Vladimíra Bouska, pod kterým kometa v posledních dvou sezónách prohrála jen 8 zápasů, střídá Eduard Farda. S novým mužem přichází i zcela nový řád. My už jsme byli takový zajetý, no když jsme 4x za sebou vyhráli mistra republiky, tak už jsme měli nějaký návyky, jak jsme to dělali, jak jsme hráli, proč takhle, proč jinak. A on prostě přišel nový trenér. Nový koště dobře mete. Bouzek byl takový typ, který byl spíš jako docela bych řekl kamarádský. Farda ten se zamračil a už to jako mělo trend toho takového pozdějšího trénování, kdy se to hnalo do těch větších obrázek, do těch ruských. No. Ten, když přišel na zimák, tak tam od žáčku až po toho kometáka se každý klepal, aby byl pořádek a takhle tvrdý chlap. No. My doma jsme to měli taky těžký, ale no, disciplína byla, na prvním místě musela být disciplína. On byl tvrdý sám k sobě a z toho myslím si, že vycházel, že prostě sport se nedá dělat nějak nalehko a ta příprava byla opravdu tvrdá. Tak my mladší hráči jsme to snášeli, řekněme, dobře, ale ti starší už tedy to už byl problém. Tvrdě se jako hráč. A to tady těm klukům, kteří vyznávali tu technickou hru, tak on to tlačil jiným směrem. Tomu hernímu způsobu to nevyhovalo, tady ten jeho přístup. Ty se budeš vracet s levým křídlem, nebo já nevím, koho potřeba obsadit. Na mě to působilo takhle, protože to je přece blbost, že nejdřív musí být u toho, kdo je mu blíž. V létě ta kometa, jo, ti museli třeba na 14 dní je vyslal na Šumavu, jo, do těch pralesů tam řezali, ksekali ty klády, dřevo, všechno. Jo. V létě trénink, jak se trénuje teďka prakticky. Jsme chodili třeba boxovat, běhat a právě proto, že nás, dá se říct, ten první rok tak strhal, pak jsme ztratili titul v 59. roce s Kladnem. Velmi důležitým utkáním pro rozhodnutí o letošní mistru hokejové ligy bylo střetnutí Baníku Kladno s Rudou hvězdou Brno na pražském zimním stadionu. Na to se blbě vzpomíná docela. Ale to byl ten rok, kdy Kladno hrálo vlastně svoje zápasy v Praze. Já vím, já si vzpomínám, já jsem tam dostal, kromě jiného, takový gól, o kterém jsem nevěděl ani, že padl. To šlo tam někde přes světla, koukal a ono to bylo za mnou. Početní převahy při Kasperově vyloučení dovedlo Kladno využít. Oblehlo Nadrchalovo branku a zvýšilo stav utkání na 2-1. Rozhodující obrat přinesla třetí branka, po které už tleskali jen příznivci kladenský. Tam jsme zřejmě selhali asi celý mužstvo. No. Rudá hvězda úplně kapitulovala a na ledě exceloval její soupeř. Střelil čtvrtou branku, pátou, šestou a nakonec jich bylo v Nadrchalově síti 9. Já jsem to nedohrál, ten zápas. Že se střelí kotník. Jsme dostali vynadáno. Já jsem dělal jako, že za to nemůžu. Čím jsem měl kotník. No. Radost kladeňáků po utkání byla oprávněná. Bylo to vítězství bojovného a jednotného kolektivu nad mužstvem jedinců, kteří se brzy vzdali a složili zbraně. Já myslím, že to bylo krutý a že se o tom moc nemluvilo. Mužstvo se neustále doplňovalo. A
to doplnění toho mužstva nemusí být zrovna vždycky zrovna ideální. Že? Je to možná taky tím, že jsme přišli mladí kluci a tak se ta generace se trošičku měnila a je možný, že to taky měl vliv na to, že ten titul se nezískal. V další sezóně pod trenérem Fardou tým úspěšně zapomíná na ztracený titul. Největším rivalem je tentokrát ambiciozní Slovan Bratislava. V emotivních duelech si ale rudá hvězda výrady. Ve dvou zápasech nastřílí Slovanu 17 branek a mistrovský titul se vrací do Brna. To bylo derby vždycky, že jo, se Slovanem. Na to jsme se vždycky připravovali speciálně. To nám vyšlo všechno, co jsme šáhli. Ono nemůžete říct, že bychom hráli jiný hokej, ale prostě to se tak někdy sejde. Začalo vám to tam padat a padává to tam a tomu, který ty goly dostává, tak samozřejmě je pod tlakem a neví, kam má skočit. A vy na co šáhnete, to tam dáte. Když se vám daří, tak hrajete i s nějakou větší pohodě, s nějakou větší radostí. A když ty góly padají, no tak proč jich nedát, kolik se dá, no. Když vyhrajete tolik, jestli třeba 3-1, nebo 4-0, nebo 12-1, to vám nic neříká, jenom říká to, že jsme zahráli dobře. Brněnská mise Eduarda Fardy končí v létě 1960, krátce poté, co trenér přebírá národní mužstvo. Další plány už naplnit nestihne. Život jednoho z nejprogresivnějších českých trenérů končí při tragické nehodě cestou z Bratislavy. Na brněnskou střídačku se vrací energický svéráz Vladimír Bouzek. On byl energický, ale přitom ty věci jako velice dobře rozuměl a věděl, co má udělat. To bylo důležité. No, jsme hráli na Spartě. A pan Bouzek, on trénoval v takovém kloboučku vždycky, jo. A to tam za náma seděli Anders, Kostka a celá generalita česká a my jsme hráli se Spartou. A nějak oni po nás jeli a 5 minut dokonce jsme vedli nad Spartou 6-3 a on ten pan Bouzek takhle se obrátil na tu generalitu se to až řval. A teď už si to koučujte sami a šel pryč a nechal nás to dohrát bez něho. A na tu generalitu takhle, pánové, to jsme my, Kometa. Když bylo nejhůř, tak klobouk to odnesl, to je jasný, to je. Ten nechtěl prohnát, ať se hrálo, co se hrálo. V hokeji, tak tam to bylo jasný, ale já si ho vzpomínám v pisárkách, při letní přípravě, když se hrál třeba fotbal, no to bylo neuvěřitelné. Když už bylo nejhůř, tak to přerušil a změnil sestavu tak, aby mohl vyhrát. Tenkrát se vypláceli ty srandovní prémie, těch 180 za vyhraných, tak se vypláceli po zápase. To podepsal papír, on už tam čekal a teď měl takovou peněženku, tu rozložil a teď to vzal, ty peníze, ty 200, nebo teď to takhle uhladil, zasunul to, zaklapl, hoši zítra v 10. A už byl pryč. Měl rád to jako prémie, jako každý, tak vždycky to tak připomenou takovým fešáckým způsobem, jo, že ten manžel říkal, no jo, musíme. Než se šlo na let, jo, těsně předtím, tam říká, hoši, jsou to chtějou nám vzít body a peníze. Jdeme na ně. A teď se pochodovalo a poslední šel Ruda Poč. On ho kopl do zadku a zařval. Kurvej gól. To byly jeho rituály. To se muselo dodržovat, kdyby se to změnilo. Šílen. Na začátku 60. let prožívá Rudá hvězda bitvy se Slovanem Bratislava s Vladimírem Dzurillou, Josefem Golonkou a Jánem Starším, kteří konečně touží sesadit Brno z trůnu. V zápasech s fantastickou atmosférou k tomu není daleko. Je fakt, že ten Slovan nás honil, že jo, dlouhou dobu, že pořád byli druzí a to byly dost takový šarvátkový zápasy. Byla velká rivalita mezi Slovanem a Rudou hvězdou a například Golonka, když přijel do Brna, tak si užil svého diváku. On přijel a nakopl mě do kotníku. Bylo to viditelné, no a tam hned někdo za mantinelem,
tam po něm skočil a chytil ho tady za drese, to je a on říká, že ho škrtí. Oni si pozvali Gološe na disciplinárku, i když rozhodčí do zápisu nenapsal, a tam na něho vytáhli rentgenový snímek, že zlomil Dandovi nohu. Napařili mu do konce sezóny, když nebo tříměsíční distanc. A to se zjistilo, že to byl podvrh, protože Broňa asi za 14 dní nebo tak dlouho hrál a že tam někdo prostě postrčil s ním, jak s tím Gološem zahráli špinavou hru. Kontroverzní brněnská porážka povýší motivaci Slovanu o další řád. V odvetě hučí stadion v Bratislavě jako tlakový hrnec a domácí v něm zaskočeného soupeře rozdrtí 10-1. Nám bylo řečeno už před zápasem, že nesmíme budit žádný rozbroje, žádný šarvátky, ať ten zápas dopadne jakkoliv, jestli se prohrál, aby ten zápas proběhl v klidu. Tam padaly i nože na ledovou plochu a po zápase jsme seděli asi 4 hodiny v kabině, kdy jsme se nemohli dostat ven. Skončilo utkání na tom Slovanu. A tam vedle ještě starý zimní stadion a tam vedle trať. No a ta trať, tam samozřejmě diváci na nás čekali. A normálně to tam, ty kameny, to všechno tam rozmátili půlku toho zimního stadionu a my jsme museli zase odejet autobusem ministerstva vnitra a tedy nás odvezl odtamtud pryč. Ten zápas, ale ten mančaft nakopl. Potom jsme v podstatě ztratili už jenom jeden bod. Ale stejně to bylo pořád na hraně, jo, protože ta Bratislava, že jo, měla ten náskok, jsme ho stahovali a oni si to prohráli sami. Oni vlastně si to prohráli sami tím, že prohráli v Jihlavě a pak doma ze Spartou. To byl rozhodující zápas. Arsenal šestinásobného mistra získává v létě 1961 novou palebnou sílu. Do Brna rukuje Jaroslav Jiřík. Je jako Kladno, kde se naučil hrát hokej. V řežbě před bránou se zas a znovu vrhá do soubojů a z nezničitelné odvahy těží gól za gólem. Do vyladěného brněnského stroje svým stylem zapadne jako dokonale vykovaná součástka z oceláren paní Poldy. Jarda byl úplně jiný. Většina těch hráčů té komity inklinovala k technické hře a Jarda, že jo, měl, prostě byl na góli. Styl, on neměl hezký, no ale jako pro mančaft to byl bojovník, teda, co ten tam schytal z rana, kolik dal gólu a nahrávky a tohle, jako hokejista par excellence. Byl většinou před tou bránou a uměl tam se pohybovat velice dobře. Vždycky na nás obránce křičel, hoši, nedávejte rány, já potřebuji, aby to lítali motýly a já, abych to mohl sklepávat, protože když je to rána, tak se to těžko, daleko hůř, to je nahraná hra. Když to dělal motýl, tak on to prostě perfektně trefoval. Radě Bouzek vytvořil nás třetí útok, kde hrál Jarda Jiřík já a pak tam vytáhl Frantu Ševčíka. No, my jsme prakticky takhle odehráli skoro 10 let. No. Kepa měl nahrávku dobrou, já jsem vypracoval Romaru šancí a nahrál jsem mu na Romaru gólu, že a on dovede před bránu to proměňovat, on to dovede tam zhodnotit. My jsme to s Frantou jezdili po těch koutech a on z toho těžil, no ale proto tam byl. To bychom nevydrželi tak dlouho spolu, kdyby to nešlo. Já si nepamatuji, že by od něho dostal nahrávku na gól. To jsme hráli spolu 10 sezon nebo co. Jiří, jak ucítil gól, tak už neviděl jenom golmana. A on zase to dovede, to zpeněží, dovede ty góly dát, že? To byla jeho přednost. Když v roce 1963 oslavuje Brno svůj 8. mistrovský titul, už mu k tomu nesvítí rudá hvězda, ale zkrátka nového patrona. Závodů kuličkových ložisek. S ochranou rukou ministerstva vnitra ale mizí i klíčová výhoda, ze které se zrodilo hokejové království. Pravidelný přísun nových hokejových branců do Brna skončil. My jsme byli Rudá hvězda, že jo? No a Rudá hvězda samozřejmě to byli policajti. Takže ta vášeň a taková ta atmosféra v té naší republice i na Slovensku byla trošku taky, že jo, jiná. Kde si nemohli diváci dovolit napadnout policisty na ulici, ale vylívali si právě většinu té zlosti na nás. Tady tyto věci vlastně
zapříčinili později to, že Rudá hvězda byla zrušena. Ministr Věta nechal rozpustit Rudou hvězdu a my jsme přecházeli tenkrát do Zetoru. Pak se to změnilo hlavně ve dvou faktorech. Jednak nepřicházeli do mužstva noví hráči na vojnu. A druhý faktor byl, že teda ty kluby potom to těm bafuňářům toho Zetoru jako tam dávali cítit, když se o něčem jednalo, a jako jim to pak vraceli i s úrokama tady ty maníry, které ty jejich předchůdci v té Rudé hvězdě měli. Hokejové srdce Brna tepe za Lužánkami. Před největšími bitvami do něj fanoušci ve frontách proudí jako krev v pulzujících tepnách a v jeho kotli se uvaří i ten nejsilnější soupeř. Zvlášť, když energii nad ledem nabíjí síla vyhlášené tribuny D. To Dčko vlastně bylo, to byla přistavba až při tom zastřešování, takže to je tak, jak dneska všude na tom stání jsou vyhrazeny pro to, aby to bylo trošku živější. To byl dnešní kotel, no. Tam křičeli se, nebo s proměnutím řvalo, že jo. Protože když se vyhrávalo, když to nevyhrávalo, tak to euforie, to já nevím, co všechno vítalo na led. V té době chodilo běžně 11 000 diváků, to bylo víceméně na stání, že těch sedadel bylo málo. Já si vzpomínám, že když jsme chodili před zápasem, já nevím, tu dvě hodiny, hodinu a tři čtvrtě před zápasem se rozcvičit a tedy, tak se chodilo pod kavárnou. Tam byly, já nevím, asi 2 metry průchod, no, tak to se nedalo projít. Když jsme byli ve fóru, tak my jsme hráli první třetinu, dali jsme soupeřu pár branek a pak jsme hráli pro diváky. Pak jsme hráli čunču a dali jsme nakonec tomu soupeřu klepec a bavili jsme diváky. Oni byli tak rozmyslení ti lidi, že to jsme už viděli zase, že oni šli na stadionu, bavili se, kolik zase ta kometa jim nasází. Už dopředu se sázeli, nebo do, jo, že jako kolik to je ten mančel, tak ten dostane tolik a to jako už trošku to přeháněli. Převaha komety je stále výraznější a svůj podíl na tom má i její brankář. Vladimír Nadrchal vyvažuje útočný cirkus před sebou vysokou stabilitou výkonů a především neuvěřitelným klidem za každé situace. Ten můj nástup do Rudé hvězdy, ten byl spojený s pohřbem mého otce. Přímo z pohřbu, který byl, já nevím, asi ve 2 hodiny v Pardubicích, jsem se přesunul autem, Tatraplánem, který na mě čekal, přímo do Brna. A poprvé od 6 hodin jsem chytal první zápas za Rudou hvězdu. Přišel, rok mě dělal náradníka a začal chytat, protože byl lepší. Bylo to pro mě takový dost jako, já nevím, jak bych to řekl, takový nepochopitelný, že zrovna já dostávám šanci hrát za takovýhle místo. Kliďas s rozvahou. Jeho kredo, který on v kabině opakoval a který je známý, říkal, hoši, dejte 3 góly a já víc jak 2 nepustím. A to fungovalo. Dejte 3 góly a budu dobrý. Láďa blbej gól pustil snad 1 nebo 2 za sezónu. Měl stabilní formu. To bylo strašně důležité. Od začátku 60. let nastavuje Vladimír Nadrchal střelám svou druhou tvář. Jako jeden z prvních gólmanů v Československu prolamuje tradici nechráněného obličeje a do tréninků i zápasů nastupuje v brankářské masce. Já jsem vždycky byl proti tomu něco nosit. To v té době zkrátka to se nenosilo. Vzpomínám na sezónu 59. Když jsme trénovali ráno za sluníčka a za teplého větru, ten led byl mokrý. A já jsem dostal dost velkou ránu a zrovna od toho, který měl tu ránu nejtvrdší, od Honzy Kaspera. Ten Honza Kasper mu ten puk napálil do pusy, ty zuby mu vlezly do výš, někteří tam lezli po ledě a hledali a musel až 14 dní ženil. Byl oteklej, tady modráky měl, tomu vylezl až do vrchu. Tak člověk začne přemýšlet, co by se dalo vylepšit. Já jsem měl možnost při mistrovství světa v 61. tu masku
kanadskou držet v ruce, měl jsem možnost se na to podívat, jak to vypadá. No, tak mě to docela zaujalo a tak nějak jsme na tom začali pracovat. Nadávali mu. Prosím tě, nevidíš, nebudeš vidět pod sebe, to tenkrát to byla taková chiméra, jo. Nebudeš vidět pod sebe, tady ti to bude bránit, nebudeš vidět, sundej to, probo, co s tím tady strašíš. Jo, to byly řeči, to jsme mu dávali. Já, my teda ne, bažanti ne, ale tam staří velcí mu dávali, no. Pokud to byla rána, tak to stejně pod tou maskou prasklo. A bylo to kolikrát někdy horší, než pač pokud vám udělal jenom takovou řeznou ránu, když to tohle se tak nějak potrhalo. Ale na takový tečovaný puky nebo na takový ty slabší rány to fungovalo a bylo to dobré a těch zranění bylo podstatně míň. Jestliže manévry útočníků a zákroky brankáře uctívá hokejové Brno jako své klenoty, obrana je jejich pozornou stráží. Zadní řady mnohonásobných šampionů pracují spolehlivě. Beci umějí podle potřeby přitvrdit, ale kromě ran umějí rozdávat i přesné přihrávky a góly. Olejník, Kasper, Herda Meissner, ostatní, Mašláň. To byli kluci, kteří to měli srovnaný v hlavě, uměli vybojovat kotouč, uměli to rozehrát, to nebyli udržbáři, to byli jako hráči platní. Hrát s takovými spoluhráči, jako je bubník Danda Vaněk, tam neexistovalo přihrát někam pod nohy, nebo to by si mohl sednout do druhé řady na střídačce. Duda Poč byl známý tím, že ten, když někoho trefil, tak prostě to bylo na hospital, že jo. To nebylo, že si šel sednout na střídačku toho. Když ho Duda trefil, tak prostě odešel z ledu. Ty bodyčeky ramene jsou daleko tvrdší než kyčlí. Bodyček kyčlí je efektivní, že ten hráč se překulí a padá, když to tady ten hráč vlastně na bodyček ramenem narazí do zdi a je tady notně otřesený, pokud neskončí už to utkání. My jsme to dokonce měli spolu trochu nacvičen. Když šel hráč a dostával nahrávku, zase ten hráč, co byl u něj, tak já jsem toho hráče trochu rozhodil. To znamená, trochu jsem do něj strčil. A ten hráč se musí na vás podívat. A jak se na vás podívá, tak v tom Ruda trefil. Vrcholem brněnského králování jsou útočné zázraky ročníku 1963-64, během kterého ZKL válcuje všechny myslitelné rekordy. Průměru naděluje soupeřům 8 gólů, 9 jich potupí dvouciferným skóre a ligu vyhraje o 17 bodů. To bylo tím, že to mužstvo, který už delší dobu hrálo spolu, tak vyzrálo. To se dalo dohromady a prostě jsme začali hrát a ono se prostě všechno dařilo, všechno, na co jsme šáli. Ty druhé manšafty ne, že by byly špatný, a my jsme byli opravdu o ten veliký kus lepší. To jenom nás přijelo na Kladno, to byl ligový zápas, nás přijelo 7. Všichni zraněni, bůmí, teď ti diváci, kam jedete na Taroky. Po první třetině tam bylo ticho a kostry, my jsme dali 9. My jsme ji nepůjčili půl Míťukec a dali jsme 9. Hej, 9-1 nebo 9-0 a už bylo tam ticho a kostry. Myslím, že jsme tu sezonu odehráli v takovým laufu, jakýmsi záhadným, že všechno nám vycházelo, jo, prostě všichni se nás báli. To byl jak sen, to se nikdy už asi nepodaří. Kometáci a lidi, kteří tady na nás chodili, tak ty byli zvyklí, že jsme každému dávali 8, 9 gólů, 7 gólů, to byl příděl, že jo, když jsme vyhráli 3-0, tak jsme prostě pomalu nechmohli jít ani ven, ty nás nadávali nám, že hrají špatně. Jeden hráč Litvinova se pak přiznal, tady jsme jednou na to ten námhle říkal, to se tradovalo, že jsme přejeli tu pomyslnou čáru tam za jejich hlavou, že jsme už říkali, tak a už prohráváme 0-2. A to říkal, to nebyl jenom Litvino, to říkali, to jsme věděli, že si to říkají všichni. Takže všichni se nás báli, jo. Ta dominance byla silná. Králem rekordní sezóny je číslo 15. Josef Černý v ní jako první hráč ligové historie překonává hranici 40 gólů a přidává tak k pojmu levé bránící křídlo nový rozměr. Kromě perfektního plnění povinností bourá soupeřovi obrany jako žádný střelec před ním. Ta krev, co hrál Černý, tak to nebyla jiná krev. To byla úplně stejná, byla naopak.
ten Černý uměl bruslit. Josef už nebyl takový míchač, ten byl rychlej, byl zaměřený jako bránící hráč, čili měl těch úkolů víc, no a přitom on tím, že byl rychlej, byl nízký, měl sílu, uměl to trefit, tak dával takovouhle spoustu gólů. Já jsem z těch 44 gólů dal, já jich mohl dát možná i víc. Já jsem jich mohl, oni mi mohl dát, ale prostě jsem je nedal, protože všechno nedáte. Že? Já vím, že v té době jsem měl obrovskou formu a já jsem vůbec necítil třeba po zápase být unavený, ani v Národním ústu, ani v Kometě. Útok Černý, Vaněk, Šajer, jo? Že jo? Franta Vaněk to byl genius nahrávek, genius vymýšlení klíček. Josef Černý, že jo? Prostě rychlík, který potřeboval dostat do jízdy puk a pak už jenom těm bekům zamával a už byl v bráně a tam to sázel. Že? A Ruda, Krákora, Šajer, ten byl na tu černou práci dozadu. Mě vůbec nevadilo, že musím být zpátky. I ten Ruda šel zpátky. To znamená, my jsme chodili dva zpátky. Ale já jsem měl tu výhodu, že jsem ještě dojel dopředu. Ten Franta Vaněk se na to zvykl. Tak já jsem prostě zezadu někde vždycky vyrazil, tak on mě to dal přesně do jízdy a já jsem buď ujel, nebo jsem to tam vyšel někde z toho kruhu a prostě to tam padalo. Kometu vede do boje František Vaněk. Čtvrtý v řadě nastupuje Vlastimil Bubník. Brněnský hokej vrcholné éry, to je dokonalý herní soulad. Za ideálními kombinacemi se přitom skrývá vnitřní soupeření dvou osobností. Tam byl Vaněk skupina, Bubník skupina. To byli páni bohové. Mezi nimi to nějak moc neklapalo. Všichni se respektovali, jo. I když o sobě třeba měli mínění takový, který nebylo dobrý, tak to neřekli nahlas nikde. Jenom si to mysleli. Trošku to nehrálo tak, jak by to možná mělo hrát. No. Ale na hře mužstva to nebylo znát. Tam docházelo ke střetům. Vždycky musí docházet, to by jinak nefungovalo. A rozdílný názory, dokonce i politický názory. Kolikrát jsme se zhádali jak psi, ale když jsme vlezli na led, tak všichni na všechno zapomněli. Tam se ani o tom moc nemluvilo, že by někdo měl větší osobnost, menší osobnost, nebo že by se to mělo dělat podle něho. Každý tu svoji osobnost dal, to, co uměl, tak dělal a fungoval to. Pan Vaněk, já mu říkám tak, pan Vaněk, jo, sám do prázdné branky a raději to teda přihrál tomu Vlastovi, aby to dal von a tak. Takže jo, na ledě absolutně byli pospolu. My jsme měli stejný mužstvo, stejné útoky, nebo stejné pětky a všichni dávají góly. Takže my jsme nebyli nějak ohoršeni, že ta druhá lajna je lepší, anebo třetí lajna, protože všichni hráli stejně. Dobře. Oni ten hokej měli rádi a oni chtěli trénovat, chtěli všichni vyhrávat. To bylo znát i na tréninku. Každý trénink o 5 korun byla nebetyčná rvačka. Někdy Láďa Bouze, když jsme pak druhý den prohráli, tak říkal, vy pitomci, kdybyste hráli tak, jak včera o těch 5, tak jsme museli jim tady dát 10. Takže to byl každý. A to bylo v létě. Nohejbal, volejbal, fotbal. Vždycky to bylo prostě na krev. Rivalitu se Slovanem střídají od poloviny 60. let bitvy proti Jihlavě. Vojáci nosí na výložkách znaky tankové brigády a technického soupeře umějí rozhodit silou i nikdy nekončícími provokacemi prvního centra Jaroslava Holíka. Pan Danda, toho se nikdo nedotkl. Ten, když v jeho kariéře, když to hrávali, Bubník taky. Jo. A najednou se začalo přitvrzovat. Přišli obránci tvrdí ve Spartě, nakladně, to byli řezníci. Jo. A tím pádem ta stará generace odcházela. No. Mě to vůbec nevadilo, já jsem byl obratný, rychlý, silný, takže nevadilo mě to. Ale je fakt, že ostatní mančafty, některé ty naše kluky začaly bourat. Jo. Hlavně tady ty technické kluky. Tyhle zápasy s Duklou, tam to bylo cítit, že ten tlak, ta agresivita tam byla daleko větší, tam tomu fyzickému hokeji docházelo už daleko víc. Oni hráli tvrdo, nekompromisně, že? A to byli siloví hráči, někteří, já dávali v těm měl páru.
A já hrál taky nečistě velmi. Mě se naštíplo ruku, tak jenom jezdil kolem mě a sekal mě po ruce, aby mě vyřadil ze hry. On hrál všema způsoby. Na Jardy Holíka platilo být důrazný v prostoru před bránou, ale to byl takový typ hráče, který se těžko odstavoval. Tam nasadil tu trojnožku před bránou a musel se jedině vyvést, nebo nejlepší bylo ty hráče prostě zastavovat před modrou nebo na modré čáře. To byl takový ten známý tady průchod v kavárno, po schodech dolů a teď jste vstoupil do toho a tady už bylo vyprodáno a samozřejmě starý těm lidem zamával, jo, a teď ten stadion byl býval sežral a on šel a teď je provokoval a teď museli podél té krátké strany a pak podél delší do prostředka a tam byly kabiny, takže to prostě a on si to vychutnával, on šel první, že a teď teda ty lidi, no to bylo správně, to byla dobrá atmosféra. No. On tam byl šéfem, jo, Jarda Holík té Jiravě a on je dovede strhnout a věcovat a ten by tam nechal život na tým lidi. My jsme taky dokázali přitvrdit. Nás už někdo zmastil, tak příště dostal a secakal mezky tam. I takový Franta Vaněk, který měl 30 kg z postelí, ten to pěkně osekával. A Vlasta Bubník taky dokázal být zlej. No a vzadu Ruda Poč, když někomu dal sekeru, tak to vypadalo na amputaci ruky. Takže pozor, jako my jsme nebyli žádná jako skupina měkot. S 10. titulem je Brno jedinou výhru od mistrovského rekordu pražského LTC. 11. se ale dlouho vzdaluje. Zraněními decimovaný tým ztrácí na první Jihlavu už 6 bodů a tak trenér Bouzek zkouší všechno možné. Až si nakonec všimne dresu číslo 13. S 13. hrával Rudašajer a nechtěl jim dát a to Laďa Bousku teda nařídil vyřadit. Tak se to zlikvidovalo. Jestli to bylo tou 13, tak to byl dobrý tak. Jihlava prohrála, takže si prohrála titul sama. My jsme jeli na Kladno. Ten zápas se pro nás nevyvíjel dobře. Říkám, my ani jsme neměli takový štěstí, aby jsme jim dali pár gólů, aby jsme vedli pořád. Pořád to bylo tak dlouho na váškách. Ten zápas zrovna rozhodla třetí lajna. Winkler a pak Bubník, no. Láďa Bouzek sestavil prostě lajnu, Bubník, Winkler, to byl jeho životní zápas, nahrál Vlastovi na 2 góly. A my jsme ten zápas otočili a vyhráli. Když vám teče doba, tak se musí přidat a musí se něco udělat, aby jsme vyhráli. To má jednu krásnou pointu. My jsme prohráli zápas v Pardubicích, předposlední zápas soutěže. A na tom zápase byl doktor Andrš, tehdejší předseda svazu. A když jsme šli do kabiny v těch Pardubicích, tak on tam stál a pronesl památnou větu. Jo, hoši, o titul se musí moc bojovat. A doktor Andrš nám musel předávat ten pohár. A takže Láďa Volejník, to si pamatuju, říkal, pane doktore, o titul se musí moc bojovat. Tak on Kometu neměl rád, jo, tak my všichni, pane doktore, s úsměvem předávejte ty medaile. V té době si myslím, že už všichni chtěli, aby vyhrála Jihlava. Jako už toho bylo moc, jo, čeho je moc, to není dobře. Jo, tak už všichni nás měli plný zuby a už teda si přáli, aby vyhrála Jihlava. Jo, takže jako, myslím si, že byli smutní tam Stredové na svazu. Byla to vlastně nejtěžší sezóna, protože jsme získali až vlastně titul v posledním zápase. A byl to takový náznak toho konce té rudé hvězdy nebo Komety. Po dramatickém příběhu 11. titulu se vedení klubu bez sentimentu rozloučí se symboly svého úspěchu. Bronislavem Dandou a Vlastimilem Bubníkem. Společně s nimi ale jakoby z Komety vyprchala poslední esence potřebná k vítězství. Tým je v dalších letech s novými posilami Oldřichem Machačem nebo Vladimírem Dzurillou stále silný, ale návrat na vrchol se mu nepodaří. Kometa se směřuje s ústupem ze scény, kterou na dlouhé roky ovládnou nové dynastie z Jihlavy a Kladna. Ono nahradí Dandy, že? Nahradí Bubníka, že?
nebo nahradit Vaňka, to bylo za těžko. Jihlava se zlepšovala, zlepšovaly se i další manšafty, ale tam pořád ještě, po těch titulech tam byly ještě dvě druhé místa, myslím, že pořád to bylo vyrovnané. Nic netrvá věčně. A bylo jasný, že jednou to musí přijít. Jo. Zákonitě asi tato omladina tady z té Jihlavy a z těch dalších klubů najednou, řekněme, byla hladovější možná. Jo. Už ten hlad nebyl takový. Každý to musel prostě vyčerpat ty hráče nebo vysaje z těch hráčů to nejlepší a pak to musel odchází. Bájná éra přinesla městu pod Špilberkem 11 mistrovských titulů a odešla se svými hrdiny. Pro následovníky legendárního týmu představuje období mezi lety 1953 a 66 věčnou motivaci. Další generace touží alespoň na chvíli vrátit Brnu jeho zlatý lesk z dob, kdy kometa zářila všemi svými hvězdami na hokejovém nebi. Vždycky jako malý kluk jsem snil, že bych si chtěl zahrát za tu kometu. A pak najednou se to stalo. Mě předtím umřela maminka 2 roky, než jsem šel na vojnu. A já jsem přišel do rodiny. Já jsem tam hrozně okřál. Mě tam bylo dobře. Já jsem mohl mockrát odejít z té komety. Bylo to i v době, kdy už ta kometa nebyla dobrá, ale nemohl jsem to nikdy udělat. Velice jsem na to pyšnej. To je zase každému nepřirodí. To byl dobrý hokej, chytrý. Bylo to krásný. My jsme po každém titulu si v kabině zapálili doutník, takže to je taková vzpomínka na tu oslavu. 11krát jsme si zapalovali doutník. Snažili jsme se, abychom vždycky hráli tak, aby ty lidi byli spokojení. Myslím si, že už to byla dost profesionální skupina, která šla za hokejem a která se tím hokejem chtěla bavit a hrát ho dobře. Toť vše.